dneska se podíváme, jak si uděláme mini skutu. Tady to se řežem. No a tady si říkáš, že takhle, jak kdyby takhle zešikníme. No to jenom odřízneme ty boky. No. Takže napřed to seřízneme, pak vyřežeme pro tu brzdu. No. Z vrchu, ze spodu. A pak zkusíme tady odřezat ty boky, aby jsme mohli ty šrouby tady. No. Takže ta deska se nám zkrátí o tolik. To jsem rád. Dobře. Takže jdeme na to. Napřed si tu desku zkrátíme. Teď bude rachot. Tak se připravte. Takže tak. Ještě tady ten konec chybí. Tak a máme to uříznuto. Takže mrkněte na to, jak to vypadá, na hrubo, nařezáno. Já? Ty nám do toho nekecej, my točíme video. Já no, zase bude co stříhat, ty vole. Chtěli by to tak... Takže desku máme krásně vyříznutou a jdeme brousit. Pěkně si to zabrousíme, ať to máme krásně čistý a hladký. Zatím čau. Skejťácký systém grip tapeu. Až do konce. Ty vole.
Tady tu spodní stranu máme další vůli šroubkám na brzdu, aby se nám ta brzda dobře zašroubovala. Takže ještě provrtáme teďkom díru pro osku a díry pro brzdu. A máme to hotovo. Yes. Tohle to nám zbylo. Takže máme díry na brzdu. A teď jdem na tu osku. 15. 15. Tak, to jsme si naměřili středosky a 15 mm hloubka. Brzda je namontovaná.
Nic tam mě nedovolí. Jo? Super, máme to. Tyjo, mini skuté na světě. Už se na to těším. Hele, my tady nemáme přední kolečko. No to teda nemáme. To je věc. Máme namontované přední kolečko, máme namontované zadní kolečko. Tak a máme to hotovo. Super, jdeme jezdit. Máme hotovo a jdeme jezdit. Jdeme jezdit. Ty vole. Počkej. Jo, bude to asi trošku těžký. Ohoho. Moc malý řidítka. Yeah. Znovu. Tyjo, to byla dřina, máme mini skutu a jdeme to projet. Břeťo, předávám ti mini skutu. Chtěl jsi? No jo, to tak. Yes! Pojď, Rejl. To jsi posral. Tak pojď, Rejl. No tak těma malýma řidičkama to je horší. Tak na. Jdu zkusit rail. Tak já jdu zkusit dabla. To je zmrt. Čekaj, to chci odjet. Jo, pojď se s ním podaj. Ukážeš. Podat něco. A rail? Jo. Přišel, jo? It's all about the bumps in your heart.